Hey, what's up homies, já vás vítám u dalšího videa z naší společné série multiplayerové šílenství tady ze serveru Welcome to Los Santos a já vás vítám u 20. dílu. Lidi, co v dnešní videjku budeme dělat, to jsem si pro vás dneska připravil, jsem tady dneska sám, dneska tady se mnou nikdo není, takže to budete muset případně i přežít a vlastně mám pro vás spoustu novinek, které se tady na serveru vlastně staly a spoustu věcí, které vám chci ukázat, které jsem vlastně v těch sériích za těch 20 dílů ještě nestihnul ukázat a jelikož dneska jsem tady sám, tak mám na to spoustu času, tím pádem klidu se usaďte a můžete jenom poslouchat nebo koukat. Takže já se zapnu chat, abych případně věděl, jo hele, teď koukám právě, já mám tamhle 6 milion 600 tisíc a já jsem, když jsem přišel ráno, tak jsem měl jenom 1 100 tisíc, tím pádem mě teď zajímá, jak jsem těch 500 tisíc získal. A teď mě právě napadlo, že tady vidím ATMko, tady nové, já se tady ještě, moment, tady ještě doplním HPčka. Tady teď, za 12 dolarů, OK, trošku se napijeme, ať, no hele dobrý, skoro mi to doplnilo celý health bar, tak aspoň ještě jednou. A já teď koukám, hele, 1 600 000 teda tím pádem, mám krásných 1 672 999 a mě teď zajímá, kde jsem těch 500 tisíc získal. Zadali jsme pin, sprang 24, překupník z Kuby, to jsem vyhrál, vklad na účet, odměna, jasně. A Letotrex mi poslal 500 tisíc, vážně kámo? Ty jsi mi poslal 500 tisíc? Proč jsi mi poslal 500 tisíc? Prostě napiš do komentáře, protože já netuším. Já jsem to potom nechtěl a ty jsi mi poslal, každopádně jestli jsi mi poslal jen tak jakoby ze srandy nebo jen tak prostě jakoby z dobrý vůle, tak ti děkuju. Určitě se to hodí, ale nechci po lidech, aby mi posílali peníze, to chci říct, jo. Fakt já si ty prachy chci vydělat a případně jakoby chci aspoň ukázat ve videu, že aniž bych vlastně jakoby měl nějaký výhody, nebo aniž by mi někdo doma půjčoval prachy, tak se dá úplně v pohodě tady vydělat, jo. Tak to právě, to je přesně důvod, proč nechci, aby se mi posílali peníze. A já se, proč já se jedu sem vlastně, lidi? Naprosto jednoduchý, já bych vám, ty krásu, tady nějak moc aut, ty vole, to je nějaký divný. Já bych vám tady chtěl ukázat, jelikož tady je var na kokainu, a já bych vám chtěl ukázat, že já jsem si vlastně koupil, nebo pronajal, respektive tady kokain u tady varny. Jo, respektive tady už týpek čumí na televizi, to jsme si ukazovali nějakým třetím nebo čtvrtým díle, tuším. Ale já jsem tehdy si ten sklad vůbec nepronajímal. Je tady spoustu hráčů, je tady něco kolem 12 skladů, nebo 12, já nevím, co to je, plošin, nebo co, já fakt nevím. Jsou tady u toho takový buď tady týpek s maskou, anebo týpka s maskou, jo, tady ty dva. A celkem zajímavý. A já jsem si tady dneska ráno, no fakt jsem vstal asi v 9 hodin a prostě to je fakt klika, že tady je volný stůl, jelikož já jsem tady za celý 4 měsíce ještě volný stůl neviděl, tak jsem to hned koupil, abych měl námět do videa, abych vám to mohl ukázat. Tím pádem tady vidíte, že já mám jeden kokain, jeden sklad, druhý sklad, třetí sklad, čtvrtý, pátý, šest skladů tady koukám, mám, jsem ráno koupil. Jeden stojí 36 tisíc, máte ho ze základu na 6 hodin, pak si můžete prodloužit v shopu. A teď mě napadlo, počkejte lidi, já nemám vlastně premium, že jo, teď mě by mělo včera vypršet, tím pádem, jasně, není ve slevách, neony, ne, ok lidi, takže já si ještě koupím premium, ještě, abych prostě měl, když jsem se na to vzpomněl, abych pak na to zapomněl, mé na 30 dní klasika, to si kupuju vždycky, tak, mělo by se, jo, konečně, super, a já bych tím pádem se teď mohl jakoby i prodloužit ten sklad kokainu, že jo. Jo, takže já mám tady tím pádem 6 těch skladů kokainu a když k jednomu přijde, tak by vám to mělo vyprodukovat 20 gramů kokainu za jednu hodinu. Tím pádem já koukám, že mám ještě na 3 hodiny 39 minut ten sklad, tak já si skočím ke každému. Tady mi každopádně chybí, ne, nechybí týpek, ona je tady týpka, ona je tady schovaná. Takže 16, tady to bude kdy 16, tak přijdu sem, tady by taky 16 by mi to mělo dát. Tak co tady, tady týpka mi dá taky 16, díky a ještě jedna. 16, výborně, tak já dám Enko, abych se kouknul na svůj inventář, kolik mám přesně kokainu. Hele, marihuany mám 311, moment, vy tam vlastně nic neuvidíte, tam je ten text, já prokle stranou. Hele, ukáž, zase text, tak budeme koukat sem, hele. Tak inventář a kokain, 324 kokainu mám, dokonce víc kokainu než marihuany. Jinak tady ty sklady jsou na serveru na kokain, tuším, že pouze tady v té varně v San Fieru u autoškoly. A pak je tady ještě sklad na munici, který je v areje 69, to bychom si mohli ukázat v dalších dílech, ale jakoby šance, že ten sklad jakoby bude prázdný, je asi tak velká šance jako ten kokain. Těma ne, kdybych měl teď sklad munice i sklad kokainu, tak bych měl moc velký štěstí, takže asi se mi tam úplně nechce jít do areji, protože asi je to ztráta času podle mě. A určitě tam podívám, když tak mimo video, tak úplně na stejný princip funguje tady sklad munice a to samé na stejný princip funguje i tady na Trudově farmě s marihuana, jo? Sklad na marihuanu. To je přesně důvod, proč mám vlastně marihuany 311, jelikož já jsem si kupoval ten, že jo, sklad a kokain mám tady, že jo, 324.
Jo, takže já bych mohl ještě tady skočit. Dá mi to ještě nějaké kokain, nedá, že jo? Já už jsem všechno vypotřeboval. Až tady zkontroluju tady týpky a týpka. Ne, všechny ty, jo, všechny mi to, jasně, všechno jsem vybral. Těma, kdybych přišel ještě jde mi to za 10 minut, tak mi to dá ještě zbylý třeba 4 gramy, aby to dalo do té hodinky 20. Snad mě chápete, je to naprosto jednoduchý. Lidi, já si tady vezmu auto, který má propíchnutý gumy, jasně. Ne, víte, co já udělám, lidi, já si tady objednám auto. Lidičky, já se vám musím pochlubit. Já mám téměř full tuned LSPDčko. Já jsem si ho, dostal jsem ho od diváka Nexáčík se myslím, já teď fakt nevím, já se omlouvám, kámo, napiš mi však do komentáře, fakt si tvůj teď úplně nepamatuju, nebo zapomněl jsem ho spíš, to se ti omlouvám. Hele, lidičky, dám mechanik doručit vozidlo a policejní vozidlo. Já mám LSPDčko. On mi to LSPDčko daroval, tuším, že jenom s kolama a s... No já nevím, minulým videu jsem to ukazoval, co jsem za všechno na tom LSPDčku měl. A teď jsem si ho ještě dotunil, jo, nemám ho full tuned, mám ho téměř full tuned, jo. To takhle vypadá. Jinak barvičku, ta je skvělá, to jsem si koupil, to je speciální barva. To nemá úplně každý na vozidle, zkaz pro Marshala, není to... Buzna barva, jo, je to fialová, jo, Maršále, prosím tě, je to kámo fialová, jo. Nevím, se hodně líbí, říká jako ta růžová, ale já nevím, jako na Wiki, na Samb Wiki, tohle je fialová, pro mě to je jakoby fialová, ale vím, že jí málo lidí nebo téměř nikdo na serveru nemá. Tuším, že to je barva, já vám to hned řeknu, Car Info, je to barva lidi, 233 barva, jo, a jinak se můžete kouknout, co jsem od minula udělal, ale mám to téměř full tune, říkám, chybí mi tam ještě spoiler, který tuším, že na LSPDčku ani nejde, hydrauliku tam ani nechci dávat, jo, neony tam dám a repráky ještě nějaký vyberu z webu, jo, takže to jsou přesně důvody, jakoby to je všechno prostě, proč to mám, jakoby tady co auto, a protože mě baví polda, že to všichni víte, tak to je prostě pro mě nejoblíbenější povolání na Vatelusku. A jinak bodce, lidičky, má to bodce. Já nevím, jestli jsem nějakým videu ukázal bodce, myslím, že ne. Ale moje bodce klasika vyhodíte tady, ho můžete hodit pod nějakého hráče. Jo, ty bodce moje vyhodíte tím, že jakoby zmáčknete nitro. Jo, a když chcete přidat nitro bez bodců, tak má levý citrolo, a jinak já to házím levým tlačítkem myši. Jo, lidi. A takhle moje všechno vyházíte. Máte jenom 3 bodce. Já jsem si točí zakoupil v obchodu, no mé shopu. A když vyházíte všechny ty bodce, tak dáte logicky žádný, že jo. No a naštěstí výhoda je toho, že si nemusíte kupovat další ty bodce, dalších za nějakých těch 50 setkáček nebo kolik stojí bodce, teď nevím, fakt není to drahý, ale za to není ani levný, hele bodce, jo, za 50 setkáček 3 bodce dostanete, ale je se dobrý, že si nemusíte kupovat další bodce, protože to byste furt do té hry dávali prachy, což nás udělal velmi dobře. A stačí si, že se auto jenom respawnete nebo si ho zavoláte znova a ty bodce máte zpátky, což je strašně skvělý, jo. Tak a jinak lidičky, důvod, proč jsem ještě točím tady co videjko dneska ráno, je, že je tady čerstvá aktualizace, lidičky, lomeno news. A tím je nový job, je to nový job pilota, ten si ukážeme za chvilku a teď mě napadlo, že vlastně ještě tady nová, jeden update, jak jsem říkal v hodně videích, každý den jsou tady updaty. Tak vlastně je přidaný jakoby kvabet, nebo přidaný, on je zlepšený kvabet a já teď potřebuji nějakou 24/7, nějaký obchod 24/7 a teď přesně nevím, kde se nachází, lomeno GPS. Momentík, lomeno GPS 24/7, co jsem potřebuju. Jennifer Hollow, to je kde? To je, tady, výborně. Jinak tady ještě dole si podívejte, že je tady moje jakoby GPSku přidaný, jakoby vzdálenost, kolik vám chybí k tomu danému bodu, což je nový. Což je, myslím, že i od včerejška, tuším, že to je přidaný od včerejška, nejsem si jistý, myslím, že jo. Je skvělý, že tím pádem můžete zjistit, jestli jdete blbě nebo dobře, jo. Je to něco na styl GTA 5, ale samozřejmě v samp podání. Tak, a tady je 24/7, jo, ok, Katar kempnu k benzínce, si můžu rovnou i natankovat. Nevím, jestli mi to natankovalo, nevím, jestli mám plnou, mám vlastně plnou. Jo, tím pádem, hele, zajdeme si sem, tady k týpkovi, týpka nechci, já si od tebe nechci nic koupit, kámo. A hele, tady máme kvabet a výhoda je, lidi, že tady je nová denní soutěž. Což znamená, že denní soutěž vyhrá, tuším, že to je denní soutěž o 500 tisíc, myslím, že jo. Je, že pokud každý den překonáte nějaký score, který tady je daný, takže tím pádem za dnešek, když dám skoro 30 tisíc, tak vyhraju a vydrží to tuším, že do večera, ale abych nekecal, myslím, že jo, pokud vydržím do večera, tak bych zítra měl obdržet 500 tisíc dolarů, což je lidičky krásný přivíděl, tak jenom za to, že hrajete kvabet a snažíte se překonat týpka, který prostě má rekord a každý den prostě ty skore tuším, že i jo, myslím, že jo, že to skore tuším, že i každý den jakoby, ne počkej, že to skore každý den jakoby aktualizuje, tím pádem každý den začínáte od nuly, že jo, tím pádem, což je skvělý.
a nejvyšší skóre je tady, jo, 41 000 nějaký týpek dal, jo, což je super, ono se to tuším, že i aktualizovalo, anebo že to je nejvyšší skóre teda na tom automatu, to nevím, jestli ještě pořád platí. Dřív to bylo tak, že vlastně každý automat měl daný skóre nějakýho hráče, že jo, který tam nahrál nejvíc, jo, tím pádem, že to nebyl propojený, ale tuším, že to už se změnilo, anebo jestli ne, ale každopádně tady denní soutěž, to vím, že jakmile prostě každý den budete tady hrát a budete vyhrávat, tak si můžete jednoduše vydělat a nemusíte ani pracovat. A 500 000 na serveru je celkem hodně, jo, lidi. Takže fakt jako kdo se v tom dobrý, kdo to umíte, tak doporučuju, kdo umíte, dáváte třeba 50 000 nebo 100 000 kore, tak doporučuju tohle to vyzkoušet, vyděláte si. A tak je důležité říct, že tuším, že je přidaná novinka, že pokud nahrajete 100 000 kore a víc v tom kvabedu, tak byste měl si automaticky odemknout dvojnásobnou odměnu za hraní kvabet, jo, protože jakmile zahráte nějaký skore na kvabetu nebo na kvabedu, tak se vám nějaká část toho skóre promění v peníze, což je taky krásný přivýdělek, pokud to říkám umíte. Jo, lidi. Tak jo, lidi, já už teda konečně přeskočím, no ještě bych mohl něco ukázat. Já ještě tady něco ukážu, ale lidi, jestli to půjde. Jsem si vzpomněl, že jsem to neukazoval. Lidičky, dám i mé enko, jako můj inventář, vozidla. Hele, funkce vozidla a já tuším, že i můžu no mé zapnout motor. No mé on vytáhne ovladač a já nejsem to ukazoval, myslím si, ale že jsem to ukazoval. Tak ale já, pokud ne, tak sorry, ale můžu otevřít si okna kapotu, jo, můžu vytáhnu ovladač a otevřu si kapotu, což je skvělý a já jsem si to ukazoval, ale teď si fakt nejsem jistý. Každopádně já si tu kapotu zase zavřu a ten ovladač vytáhne z té ruky, to je strašně skvělý, to se mi líbí. Jo, tak můžete nastartovat auto nebo zapnout neony v noci, jo, teď je den, jo, teď je 11:30, jo, ale to třeba případně v noci. Tak jo, lidičky, do kecávání a já si tady najdu vozidlo. Telefon je seznamý, kdo mi to najde vozidlo, tady je Lester, najde vozidlo za 120 dolarů a tuším, že to nový vozidlo se jmenuje Leviathan a je to nový job, lidičky, kdo nesledujete web, a ne, tak doporučuji sledovat lomeno news tady na serveru a pokud to ani to nesledujete, tak vám to právě teď říkám, že je přidaný nový job ode dneška ráno, jo, a je to tím pádem, já nech se jmenuje nákladní letec nebo nějak tak, počkejte lidi, já najdu Leviathan, tu není, aha, takže v telefonu Leviathan není, tak musíme použít náš starý příkaz locate car a Leviathan by tady tím pádem ale měl být, jo, Leviathan, výborně, 840 dolarů a je v Easter Basin, jo, což by mělo být tady někde dole. V Easter Basin, jo, tady, jo, u vojenský týže, u vojenskýho parchanta je to. OK, takže pojedeme k do vojenský základny pro Leviathan. A ten nový job tuším, že se jmenuje ty krásy nákladní letadlo nebo jak tak, teď fakt nevím. Každopádně až se zaměstnáme, jak to zjistíme. Tuším, že to ještě ani do lomeno job přidaný nebylo. Nebo jsem si toho minimálně nevšiml. Ne, já jsem zaměstnal jako pohledal, jsem nechtěl. Moment, takhle. Zdravotník, požárník, pizza, taxi, kurýr, portýr, řidič autobusu, pasák, požární pilot, prodejce ne, překupník ne, drogovej kurýr, pašerák ne. Jinak lomeno job máte všechny joby, které tady jsou, ale koukám, že tady asi chybí ještě ten nový job, který byl přidaný teprve ráno, takže to je poměrně žhavá novinka. Ne každý o tom víte, proto vás taky o tom dneska informuji. A vyzkoušíme si ho. Já už jsem ho zkoušel a ještě jsem tady jeden pot nedal, protože mi pokaždý ten vrtulník bouchnul, jelikož já nejsem úplně zdatný pilot. Jsem úplně na baterky pilot. Ale zajdeme si tam každopádně, mně se to LSPDčko hrozně líbí, lidičky, tak se mi líbí to LSPDčko. Já mě úplně hrozně, kámo, to je úplně skvělý LSPDčko. Jo, tyjo, to je skvělý, to se mi líbí, jsem za to strašně rád. Jsem do toho investoval nějaký ty CZKáčka, hele lidičky, Leviathan máme pluskem, nákladní pilot se to jmenuje, hele, zvedněte náklad Los Santos International, OK, takže letíme do Los Santos International, máme tady diváka Mastra, jo lidičky, ale problém je, moment, problém tady z toho je, že když mu nedáte plusko, tak tam se sune magnet, tím pádem vy musíte nejdřív zlítnout s tím, s tou helikoptérou, si ukážeme, počkej, nastup kámo, dobrý, hlavně nespadni, prosím tě, hele, zlítneme, až potom se zaměstnáme, dáme plusko a koukejte na ten magnet. Jo, dostali jsme nový magnet, který můžete, tuším, že i brát jiný věci než kontajner. Hele, to zjistíme lidi, já mám za to, že kontajnery určitě můžete brát, ale zjistíme, jestli můžete brát i nové vozidla, hele. Tady týpek ať nespadne a spadnul a už se jde koupat, kámo, sorry. Hele, já schválně si můžu vzít svoje LSPDčko, jo, schválně. Kámo, co to je dole, 0125, co to bylo? Lol, co se tam zobrazilo, to jsem nevěděl, viděli jste to? Co to bylo? Můžu brát jiný věci než jenom kontajner? Ne, asi můžu brát jenom kontejner, jo, ale bylo by to skvělý, kdybych mohl brát i jakoby jiný věci. Počkej kámo, ne, moment, vydrž kámo, vydrž, počkej, já se tady snažím, jinak já s kargobobem nebo Leviathanem vůbec neumím. Káš, ne, nejde to, můžu brát pouze jenom kontejnery, což je celkem škoda. A já jsem, jakoby bylo by dobrý, ale to asi nepůjde, kdyby šlo tím magnetem brát, nestřelej po mně kámo.
kdyby šlo tím kontejnerem brát i třeba letadla, teda letadla, ty jo, ten kontejner, co to melu, kdyby šlo brát tím magnetem i třeba auta, což by bylo skvělý, jo, to by jako by bylo, tak by se mohli hodně přepravovat, ale by to fakt jak z GTA 5, ale to asi nepůjde, že jo, je to Sampko. Já pořád jako si myslím, že Sampko je celkem primitivní hra, jo, ale fakt jsem rád dělat spoustu věcí, tak se podívejte, že Vodolusko je taková kopie GTA 5 docela. A single playeru zároveň, jakoby San Andreas. Takže de facto GTA 5 v San Andreas podání, což je skvělý. Jo, fakt nice se snaží, takže tohle to oceňuju a fakt je to na tom serveru vidět, což je skvělý. A právě to, tohle, kdyby šlo udělat, tak určitě pokud na to kouká někdo, kdo s tím umí, tak by to bylo super. Ale kdyby to nešlo, tak samozřejmě já to respektuju, protože to je úplně normální, že prostě nepůjde všechno, na co si jakoby zamanete. Nemůžete očekávat to, že v Sampu úplně půjde všechno úplně z GTA 5, ale na druhou stranu GTA 5, hodně věcí tam půjde jako jakoby udělat podobně na styl GTA 5, jo. Takže to je jakoby určitě super. A co jsem si psal s Nicem, tak on i teď to hodně bude přidávat, jo. Fakt říkám, každý den dávat ty updaty dobrý, jo. To je takovej standard, ale nadstandard je, že podle mě, že on přidá ještě další eventy lidičky normálně tady na server, podobný GTA 5, lidičky, můžete zatím hádat v komentářích, co tam zhruba asi se pokusí přidat. Nic není 100%, jenom jsme se o tom bavili nedávno. A tak můžete hádat do komentářů a schválně se někdo typne, kdyby se to někdo uhodnul, tak vám napíšu na serveru. Že jste to uhodli, jo, jenom jako pro váš klid, jo, ale asi nemá cenu to říkat veřejně, pak by to nebylo překvapení, že jo, samozřejmě. OK, takže už se blížíme konečně k našemu kontejneru, který musíme převést. Já se podívám ještě na mapu, kde přesně on je, tady někde by měl být. Jo, takže se přiblížíme k tomu, každý, jo, tady dole někdo by měl být. Ličky, zajímavá taková vtipná story z rána. Tady ten job jsem zkoušel a vůbec mi nešel vzít. A teda ten magnet, jako by mi nešel vzít ten kontejner. A víte v čem je fíkl, vy musíte točit mačnou alt, jo lidi, já jsem se snažil tady asi 10 minut takhle nad tím lítat, abych to chytil, ale vy musíte vzít takhle alt, mačnout alt a ono vám to chytne jako by ten kontejner, jo. Čím nefunguje myš, dobrý, funguje, ale kam ho musím vzít? Jenom sem? Lol, tak to bych mohl dát, hele lidi, tak to bych mohl dát bez toho, aniž by mi ten vrtulník bouchnul, počkej. Hele, ty ve, takový kousek, já jsem totiž ráno jezdil s nákladní lodi na letiště a z letiště na nákladní loď a přes celou mapu a teď jsem dostal mé cíle jenom tady do skladu, jo, což je úplně v pohodě lidi, že bych dal svůj první bod jakožto nákladního pilota, ale ještě nemůžu nic říkat, protože ještě se to může podělat, jelikož já vím, jaké já jsem ve vzduchu úplně totálně bídnej a marnej, hele lidi, tak a teď je další fígl, jak pustím kontejner, takhle, jo, jasně, říkám, že to podělám. Ty krásu, já jsem mu tady nějak zabugoval, lol. Tak dobrý, no. Jo, dobrý. Dobrý, dal jsem ho. Tak, doručte náklad do cíle. Aha, tak jo. Tak já jsem ten cíl tady dostal někde někam jinam, za trest asi. Aha. Já jsem fakt trotl. Já jsem ten cíl dostal jako vážně do Las Venturas, OK, no tak letíme do Las Venturas, ale ty krásu, já jsem myslel, že ten cíl bude easy, no, tak nic, no. Tak dobrý no, tak to asi jsem úplně nevymyslel. OK, takže po cestě do Las Venturas já doufám, že se nic nepodělá a že se tam v klidu a v pohodě dostanu. Jelikož já sám, jako já se znám, že jo. Já vím, jak to dopadá, když já řídím helikoptéru. Jelikož já jsem nebezpečný ve vzduchu, kde, víceméně já ve vzduchu můžu trefit dvě věci. Jinýho hráče, anebo palmu a budovu. Samozřejmě já trefím třeba kámo, nevím co bych mohl trefit ve vzduchu, ale já jsem schopný trefit třeba i ten billboard, který je hodně nízko. Takže asi tak. Ty vole palma, ne. Teď jsem o tom mluvil. What the fuck, opatrně kolem té palmy. Ty ve, debilní Los Santos, proč má palmy? Ty ve, jiný město se nemá ani palmy než Los Santos. OK, tak zrovna jsem to chtěl říct, že tam týpek bouchnul přede mnou a já brzo asi taky bouchnu, než mě ta helikoptera nějak zajímavě pípá, slyšíte to? To je úplně děsivý, každopádně ten stav už dole nemám moc dobrý. Hele, jenom 2 kilometry, pojď kam zvládnu, prosím, jenom 2 kilometry a zkusím to tam dotáhnout v pořádku. Ten náklad, jo, jsem zodpovědný za náklad, tady týpek akorát zrovna jsme letěli, protože teď ten cargobob, já mu říkám cargobob, ale on je to Leviathan, tak ono hodně lidí teď ty Leviathany bere, tím pádem hele na serveru je 205 hráčů, 206 a těch Leviathanů nevím kolik, třeba 10, 12 hádám, fakt to je můj tip a prostě nebo dokonce třeba 8, 7, jo a tím pádem jak je to nový povolání, tak to každý zkouší a těch Leviathanů je hrozně málo, tak já jsem strašně rád, že jsem ho získal, ačkoliv týpek k tomu třeba bouchnul, takže to je tak jako docela, teď fakt jakoby v těch dnech, kdy to povolání je nový,
Tak jako můžete to vyzkoušet, ale asi to budete hodně prát o ty leviatany. Protože fakt říkám, asi jich není hodně. A spoustu lidí to jako bude chtít vyzkoušet. Já musím být každopádně opatrný. Fakt se tady úplně snažím, úplně ani nedejchám, protože to poškození mám úplně už na Pikachu. Ta helikoptera mi pípá, já něco slyšíte, já tam možná pustím hudbu, jo. Nebo já tam určitě pustím hudbu, takže něco uslyšíte. Každopádně to něco hroznýho. A úplně to je, když je konec světa, no a to poškození už je taky tam vpravo dole, to červený už asi není úplně ideální. Necelý kilometr, ukaž, kde to je. Ty kráso, pojď tomu. Ne, uklidni se nahoru, nahoru. Ty krás, mi to hrozně kope. Wow, ten kontejner mě buguje. Ne, kousíček, jsem kousíček od cíle a je to v hajzlu. OK, no. Jo. Přesně, dořekl jsem to, lidičky, to bude pro dnešní video. Ty, to je nějaký bandita, ne, typku, bacha. Lidičky, to je pro dnešní video všechno, já jsem nezvládnul sem dovést svůj náklad, to je v pořádku, necelý kilometr mi scházel, ačkoliv, nebo každopádně já vám děkuji za sledování dnešní videa. Pokud se vám video líbilo, hoďte tam like, pokud se tu nový, odebírejte pro více videí, já se určitě, je to pro mě skvělá motivace, vaše lajky, vaše odběry a každopádně vaše super komentáře. Napište mi případně, co mám zlepšit, vaše nápady, však to všechno platí a těším se u dalšího videa v neděli v 18 hodin. Zatím, zdarec!